Thajskou masáž si můžete výborně užít i se svými dětmi. K ním většinou máme takovou tu největší milující laskavost, aspoň my maminky. A víte co, děti to mají moc, moc rádi, je to takový kontakt, který můžeme s nimi udržovat. Děti také milují, když se masíruje chodidlo. Slouží to jako reflexní masáž. A dalším technikám se budeme věnovat v dalších dílech thajské masáže, takže nás sledujte.